Češi mají na účtech skoro 4 biliony korun, konkrétně 3 biliony a 800 miliard korun. Bohužel ale velkou část těchto peněz mají na účtech, které vlastně vůbec nic nevydělávají, tedy na těch běžných. Jak rozhýbat Čechy v investování, aby pro ně vrcholem investic nebyla koupě nemovitosti? Jakou roli v tom hraje úroveň kapitálového trhu v Česku? Tak to budeme probírat s Ondřejem Ronášem, investičním bankéřem. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Tak existuje na tu moji úvodní otázku nějaká jednoduchá odpověď? Tak těch příležitostí pro investování v Česku není mnoho. Nevím, jaké procento českých obyvatel to reprezentuje. Myslím si, že to rozložení by sociologa jistě také zajímalo, jestli je to horní polovina nebo naopak horních třetina a je tady jednak ta historická zkušenost, že jediné, co přežilo komunismus, byly reality díky částečným restitucím. Ale bohužel žádná postkomunistická vláda si nevzala vytvoření kapitálového trhu jako svůj cíl. A to, co vidíme, to je velice jaksi slabý Slabý odvar i v k regionálním porovnání. Když se kouknete na kapitálový trh v Polsku, tak Varšava je relativně velice aktivní a plní roli pro polskou ekonomiku, že nabízí kapitál začínajícím firmám, umožňuje IPOs a tak dále. A nebo Vídeň. To jsou oba trhy, které jsou daleko aktivnější a plní jaksi daleko lépe roli. Já osobně mám nejradši příklad Švédska, protože Švédsko teď nedávno vyprodukovalo velice jak si, úspěšnou světovou firmu Spotify, která má listing, který jak na švédském trhu, tak, tak v New Yorku a hodnotu tuším nějakých 40 miliard dolarů a nabízí službu jo, hudby na internetu velice úspěšně. Ale to, co Předcházelo této firmě byla systematická reforma kapitálového trhu ve Švédsku. Myslím si, že to je blueprint, který by Česko mohlo velice jednoduše převzít. Kouknout se na to, jaké úpravy v daňovým, daňových pravidlech, regulačních pravidlech, listingových pravidlech, to vš, ten celý komplex opatření, který je třeba k vytvoření kapitálového trhu. A snažit se něco podobného realizovat v České republice. Neslyším to v politickém prostoru, tu tam slyším poptávku po něčem podobném, a myslím si, že to je obrovská škoda, že v českém prostoru něco takového neexistuje. Pokud chceme vytvořit tržní ekonomiku, tak já si nedovedu představit tržní ekonomiku bez funkčního kapitálového trhu. A jestliže Evropa pokulhává ze se Severní Amerikou, tak je zde 27 balkanizovaných trhů, které jsou mělké, které nemají dostatečnou likviditu. A v případě Česka vlastně podnikatelský sektor, který je odkázaný na bankovní půjčky, na klasické bankovní služby a tudíž zoufale podfinancovaný, jsou zde samozřejmě angel investors a private equity a snaha financovat startupy, ale to všechno by mělo mít daleko, daleko přívětivější uh, fórum, strukturu a podporu od státu, protože inovace a vyšší produktivita je jediné, co může tuto zemi zachránit. Není to trochu dáno také tím, že vlastně, a nejen v České republice, v celé Evropě byly dlouhou dobu držené nízkou úrokové sazby. To je celosvětově, je pravda. A tudíž firmy si i s nás možná došly pro peníze do banky a neměly tak velkou motivaci vstupovat právě třeba na burzy a dojít si peníze pro peníze Máte tam. Máte absolutně pravdu. Cena peněz byla podhodnocená a to nebezpečí, které to přináší, když máte zvláště virtuální nebo peníze, které tisknete a nejsou nutně spjaté s nějakou fyzickou komoditou, je inflace. A tu vidíme na realitním trhu. Pokud chcete držet, jak si, kdyby jsme odvozovali míru inflace jenom od realitního trhu, tak ta je násobně vyšší než ta, kterou Kterou publikuje Česká národní banka nebo statistický úřad, a přitom, přitom je to velice důležitý komponent spotřeby každého člověka. A přitom, i když drahé nemovitosti jsou vysoké úrokové sazby, teď už tedy na hypotékách, tak. Když se Čechů zeptáte v průzkumu na to, jak investují, tak oni řeknou, že investují, ale že za nejlepší investici považují koupy nemovitosti. Je to tak. Je Dá to se tak. ten mindset nějak změnit. Ne, no dohledu? tak je to kruté prostředí, protože těch příležitostí investovat mimo e, není mnoho, a to vzdělání nebo tu touhu investovat mimo Českou republiku, kterou musíte překonat. De facto, pokud chcete investovat na kapitálovém trhu, tak musíte jít mimo Českou republiku. A e, ze tří čtvrtin musíte jít do inovativních sektorů v Severní Americe. Není mnoho investorů, kteří jsou toho schopni psychologicky i jaksi akademicky. Nemají ty znalosti, nemají znalosti jazyka, aby si přečetli investiční memorandum v angličtině, důvěřují možná jménu, jako je Apple nebo Google nebo Nvidia, A, ale to je, to je asi tak všechno. Takže ta celá kultivace toho přístupu k finančnímu trhu. A důležitost finančního trhu e, není zmiňována. My jsme v podstatě národ inženýrů, obdivujeme německá auta. E, Čech, když si dost vydělá, tak si v prvé řadě koupí velký automobil a pak fantastickou nemovitost, nemovitost dobře. A, a relativně za velice vysoké ceny v relaci k platům, k výši platům a k, k, jaksi k možnostem většiny lidí. A to má samozřejmě strukturální původ, protože kde začít? Stavební povolení, komplikovaný, nedostatek pozemků, doprava problematická a tak dále a tak dále. Daňový režim, zdaňování nemovitostí, který nediferencuje mezi investiční nemovitostí, mezi i nemovitostí vlastněnou cizincem nebo nepřítomným cizincem, který nechá úplně rozpadnout. Je zde plno chyb, které by bylo možné napravit, ale naše konzervativní vláda konzervuje současný stav. Chápe konzervatismus ve smyslu, že nic moc nedělá. A co se týče investic, tak naopak premiér při své poslední návštěvě Washingtonu naznačil, že, že oslavuje. České investice ve Spojených státech, vytvářející pracovní místa tam. A musím se přiznat, že mě to docela překvapilo, že na to byla prakticky nulová odezva ve státech, kde normálně se politik chlubí tím, kolik pracovních míst vytvoří, doma. vytvoří doma a kolik kapitálu, investičního kapitálu dovezl. Zvláště když máme tolik potřeb v infrastruktuře elektrifikaci a tak dále a tak dále. Takže pro mě je to velice překvapivé vlastně prostředí, kde je tolik příležitostí, ale i tolik věcí, které jsou nastaveny špatně. Dá se něco změnit takřka hned? Bavíme se o tom, že to musí vzejít vlastně i od politiků. Taky je něco, celá co se společnost. nabízí, co by se dalo udělat hned teď a bylo by to lepší. No tak ku příkladu by se dalo zdanit investiční nemovitosti, kterých je zhruba 800 tisíc, se odhaduje, je prázdných bytů, kde nikdo nebydlí. Já bych rád viděl, aby bytový fond sloužil primárně bydlení. Kdyby se zdanili jak investiční byty, tak a možná ve stejné míře jako pro, pro, Čechy, jako pro cizince, nebo diferencovaně, jak to dělá ku příkladu Španělsko, nebo Dánsko a Švýcarsko zcela určitě. Takže tam jsou možnosti prostě daňovou politikou a zdaněním majetku, konkrétně tedy realit, které zohledňují hodnotu tu lokální, takže by Byla vlastně v tom zohledněna lokalita, uprostřed Prahy daleko žádou dražší než někde na severu Čech, k příkladu. A, a, a o tomto přístupu, který by velice pomohl realitnímu trhu, vlastně se velmi málo mluví, z důvodů, kterým já osobně vůbec nerozumím, protože mi přijde, že by to mělo okamžitý dopad a okamžitý pozitivní. Asi by to chtělo odvahu, protože ono měnit daně únemovitostí, to Vždy. vždycky pobouří a nenesou to dobře. Určitě. Dostaňme se, prosím, ještě zpátky na pražskou burzu. Jakým způsobem by se dál mohla rozvíjet... Ona existuje? <laughs> existuje? Aha. Je to tak? <laughs> no tak jenom, že když, ně, když něčemu dáte jméno, že to funguje a je to životaschopné... To, to, tak, co, tak jinak zeptám se na recept, co tedy udělat pro to, aby i vy jste řekl, ano, to je funkční, no, dobrá burza. Už jsem se o tom zmínil, je to převzít ten blueprint švédský. ze Švédska. Snažit se prostě udělat obnovu kapitálového trhu. Začíná se většinou dluhopisy, tak, aby bylo jednoduchý přístup pro lidi koupit si uh, a investovat uh, do něčeho jiného než do bankovních účtů. Takže jim musíte postupně nabízet širší a širší škálu investičních příležitostí a udělat to dostatečně dostupné a dostatečně jednoduché, dostatečně bezpečné, tak, aby uh, to, to bylo, uh, bylo, nějakým způsobem chráněné. Bylo, bylo zde řada, uh, řada skandálů, Kdy firmy uvedly na trh dluhopisy, které, které byly podvodné, kdy si lidi spálili prsty, a to samozřejmě reputaci trhu ničí. A získat, získat zpátky reputaci, když je jednou zničená, vyžaduje úsilí a vyžaduje čas. Zmiňuje se třeba i fakt, že možná, že kdyby se správně nastavila pravidla pro rozvoj kapitálového trhu, například nějaké dlouhodobé investice a tak dále, stát by neměl takové problémy s financováním důchodů a důchodu, s, tím, s tou nutností dělání důchodovou reformu. Souhlasíte? Ono to souvisí, protože většinou důchodové úspory nebo úspory z důchodových systémů jsou někde investovány a ty samozřejmě jsou využívány jak k financování státního dluhu, tak případně jsou investovány v akcích. Takže ano, finance jsou likvidní, nebo měly by být likvidní, a vy se snažíte zvýšit tu likviditu a jednoduchost, s kterou ji držíte. Tam vlastně můžeme možná zmínit ty v úvozovkách staré penzijní fondy, protože na těch je kolem 400 miliard korun, pokud se nemýlím, ale ty musí být jako velmi konzervativní a vlastně mají malé výnoce. Ano, ti financují státní dluh. Tak možná i tam otevřít tu Já možnost. Já se přiznám, že neznám do detailu strukturu jejich investic, ale pokud zůstávají v korunách, tak vlastně nemají dnes reálně jinou možnost. Hmm. Když se bavíme o tom silném kapitálovém trhu, tak ono z druhé strany by i firmy měly být motivovány k tomu, aby tedy si na tu burzu došly pro ty peníze. Tak jak to udělat v prostředí, kdy už teď vidíte některé ty tituly, které na burze jsou, které jsou v podstatě ještě potom dále zatížené různými politickými rozhodnutími typu Winfoltex, bankovní sektor, který se tomu tedy vyhnul, Čes. Který je také na burze, je dodatečně zdaňován? No, vy tomu říkáte Windfall Tax, ale ona to byla sektorová dáň na cílené, cílené instituce. Kdyby to bylo Windfall a vycházelo to z účetních uzávěrek a vztahovalo se to na všechny firmy, které třeba měly trojnásobné zisky v porovnání s tím, co bylo předtím, a řada firm, které dovážely, ku příkladu, z Číny obvazy a všecko spojené s covidem, nebo IT firmy, které působily v ten okamžik, tak řada firm si vydělala ještě větší zisky než banky nebo, nebo yes. elektrárny a plynárenské společnosti. Takže kdyby to byl windfall definovaný z účetnictví, tak bych byl pro ale ona to byla vlastně cílená e, sektorová daň, která navíc byla osunut, posunutá o rok, takže vlastně žádný velký přínos z toho nebyl. A e, vláda se tvářila, jako že chtěla hodně povídat, ale vlastně nic moc udělat. A tak to dopadlo. Takže nevím. No z druhé kterým strany, skerem... tak toto dopadlo, a už se opět objevila myšlenka na to, tak uděláme sektorovou daň na banky, protože oni odvedli málo. Tak protože bohužel tato vláda nemá žádnej, žádnou vizi, žádný cíl. A je taková udržbářská prostě pokopne tu plechovku na ulici oku dál zase a když jí chybí pár miliard, tak hledá, hledá co, kde, co kde zmačknout. A veme to třeba z fondu na rozvoj dálnic. Tam vím, že byla, se pamatuju, jsem četl nějaké, nějaké, účetní tahy, které, které byly kosmetické, ale nikoli vlastně podstatné. Tak to je škoda, že se uchyluje k takovýmto hloupostem místo, aby prostě přiznala barvu, řekla, tady je nutná strukturální změna a chceme udělat to a to. Ona slovo konzervativní chápe právě v tom smyslu, že nic nedělá, konzervuje současný stav a mně přijde trošku líná. Jak dlouho bude trvat než uvidíme tedy v Česku rozvinutý kapitálový trh, tak jak by ho chtěl vidět. vidět. No, musíme Odřejmá. ho napřed chtít a já nevidím já zatím nevidím poptávku. I když, když se právě premiér vracel z Washingtonu, tak pokud si pamatuju, správně, tak on letěl do Bruselu na jednání tu vrcholové jednání Evropské unie, a hlavním bodem bylo propojení kapitálových trhů na evropské úrovni jejich prohloubení, zvýšení likvidity a regularizace. Což je námět, o kterém Evropská unie často mluví, ale podstatou zůstává, že hlavní jaksi index evropských trhů jsou německé obligace. A pokud děláte nějaké, nějaký panevropský projekt a potřebujete toho třeba hedžovat právě použitím dluhopisů nebo potřebujete mít úrokovou křivku, která znázorňuje, co se děje, tak se standardně používá právě německý, německý trh. A to samozřejmě rezentují Francouzi, protože francouzské dluhopisy se obchodují nějakých 60-70 basických bodů za německém. Nemluvě o Itálii, ta je na tom ještě hůř. Ale je tam prostě ta tenze mezi severem, který chce se chovat rozumně, a předluženým jihem který apeluje na to, že by Evropa měla vydávat tak jako za covidu společné dluhopisy, za které ručí všichni dohromady a všichni sedí kolem ohně a zpívají nebo tančí. A... Takže to k tomu rychlému rozvinutí. No to je ta tenze uvnitř, uvnitř Evropskou, Evropské unie. Hmm. Děkuji. Děkuji za pozvání.